Zdravím vás tentokrát z Ostravy. Klienti se mě často ptají, jestli nemám v nabídce nějaký dům poblíž lesa. Takový příliš není, ale nyní vám takový mohu nabídnout. Tak pokud nyní hledáte bydlení na okraj Ostravy, navíc krásnou přírodní rezervaci Černý les hned vedle domu, tak vás nyní zvu na prohlídku. Jedná se o větší dům s dispozici 6+2 ve velmi klidné lokalitě, který může vyhovovat větší rodině nebo je užívat jako dvougenerační. Prošel rozsáhlou rekonstrukcí, má novou střechu, plastová okna, zateplenou fasádu a rekonstrukce se týkala i interiéru. Celková užitná plocha domu je 190 metrů čtverečních. K ní náleží garáž, venkovní kryté posezení a zahrada o velikosti 280 metrů čtverečních a je situována na severozápad. Z ní je výhled na přírodní rezervaci Černého lesa. Do něj se dostanete po pouhých 150 metrech a můžete pak využít kouzelnou atmosféru tohoto lesoparku jak pěšky, tak na kole. Pěšky můžete dojít i k rybníku či Vrbickému jezeru, které je vyhledávaným místem ke koupání či rybolovu. Kousek 7 km to máte na golfové hřiště se zámkem v Šilhařovicích. Na dálnici je to pouhých 5 km v obou směrech. Nejbližší letiště je 30 minut autem do Mošnova nebo hodinu na mezinárodní letiště v Katovicích. Tak pokud vás to zaujalo a chtěli byste bydlet na místě zvaném Amerika poblíž Ostravy, kde je to kousek i k tomuto jezeru, tak mi zavolejte a domluvíme si individuální prohlídku. Mé jméno je Radek Roupa a budu se na vás moc těšit.